Posluchači na Spotify, diváci na YouTube, vítáme vás u prvního podcastu Obyčejně neobyčejní, kdy prvním hostem je skladatel slavistické hymny, zároveň velký fanoušek Slávie, bromovský rapper Peca. Ahoj a vítej. Dobrý den, ahoj. Já jsem si tě pozval, Peco, hlavně kvůli tomu, že jsi poměrně velký rapper z malého města. Jak se k tomu dostal? Co tě k tomu vedlo a co vlastně stojí za tím úspěchem, když to řeknu hodně hloupě, maloměšťáka? <laughs> Tak asi na úvod ten nápad vůbec začít repovat, tak tenkrát vznikl, tuším, že v červnu 2006, kdy jsme vlastně s kamarádem, s Cholisem, tak jsme vymysleli takový nápadík, že bychom přes prázdniny zkusili něco nahrát, protože v tu dobu ten rap celkem začal rezonovat i tady v těle z těch menších městech. A já jsem se do toho teda pustil, David začal vytvářet nějaký beaty a napsal jsem vlastně první song, trošku tam naházel k tomu nějaký, nějaký ty bicí a podobné záležitosti a nahráli jsme vlastně první věc, která se jmenovala Smrt v autě. <laughs> to je taková fakt jako historie, ale do, doteď, když na to někde narazím a pustím si to, tak zavzpomínám na ty časy z před těch 16 let vlastně už teďka skoro, a to byl takový impuls, no, že opravdu, jak tady každý druhý se snažil něco vytvářet i na těch menších městech, tak my jsme chtěli taky mezi ně zapadnout, začít něco, něco, dělat jiného, než jenom chodit prostě do školy a sedět v lavici na chemii a vytvářet i něco hudebně. Protože já jsem dříve vlastně na základce, to bylo, tuším, že jo, na základce, tak jsem recitoval básničky a tenkrát vím, že jsem nemohl jít dál do nějakého toho krajského kola kvůli tomu, že jsem byl moc mladý, že tam mohli jít jenom starší. A tak jsem tenkrát hodně zklamaný. Ale to recitování básníček mě zůstalo vlastně doteď. Spousta lidí si odepu myslí, že je to jenom recitace, což teda jako není, ale, ale ty základy tam vznikly už teda vlastně na ty základní škole. A ještě si pamatuju doteď, že tenkrát paní učitelka Rošková, že vím, že rodičům mám takový pocit, že říkala, že relativně pěkně zpívám a že by bylo dobré, abych šel do sboru. Tenkrát pro mě, jako když mě bylo někde nějakých 10, 11, něco podobného, tak jako představa, že budu chodit do sboru, byla úplně někde mimo. A, dneska, co bych za to dal, jo, upřímně. Protože zpívání rozhodně není moje parketa. A kdybych tenkrát třeba chodil na nějaký hodiny zpěvu, tak to mohlo být ještě zase úplně někde jinde dneska. Já jsem se ale v některém z rozhovorů dočet, které si vlastně dával kdysi dávno, že ty jsi od malička ale chtěl zpívat, že vlastně od malička jsi víceméně zatím šel, že jsi chtěl dělat koncerty, že si chtěl zpívat, tak co ve finále dalo ten podnět tomu, že teda se dalo přednost trepu a ne tomu klasickému zpěvu? Mm -hmm. No, a to se dočet asi dobře, protože já jsem si teďka vzpomněl na takovou zábavnou věc. My jsme tenkrát doma, že jsme bydleli vlastně v takovém velkém baráku, my jsme měli spodek, nahoře babička s dědou, s s tetou, a dole na chodbě, která byla společná, tak já jsem si dost často takhle zapnul rádio, hodil jsem do něj, nevím, jestli kazetu a CD to byly, CD to byly. A byly to CD Michala Davida. <laughs> Pustil jsem to tam na plný pecky a, a běhal jsem tam po chodbě a zpíval jsem tam CDčka prostě a všechny tyhle věci. A, a to, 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 mě bylo možná tak těch jako třeba 11, 10, něco podobného. A pak co se týče toho reputa, tak to si pamatuju doteď, že to u mě bylo 12 roků a vedle soused, Vojta Krtička, tak on tenkrát přitáh, někde od někuď asi nechci kecat, jestli to byla kazeta nebo taky CD, to už si nepamatuju, ale byl to chaos. A tenkrát mě to pučil. A já jsem si to pustil, pustil do hifi věže, když jsem měl nádobí doma, protože my vždycky, když jsme přišli domů, neměli jsme myčku ještě, tak jsem přišel ze školy a šup pěkně ke dřezu, mít nádobí a strašná otrava úplně, asi každý, to, každý, každý, kdo zažil tu dobu, kdy musel mít nádobí, tak ho to asi nebavilo. Mě to začalo bavit v tu chvíli, když jsem přišel domů, pustil jsem tam ten chaos a to jsem se s tím drbal pěkně, jar, všechno možný, třikrát jsem to tam vyleštil a poslouchal jsem to pořád dokola, pořád dokola, jedno a to stejný, až jsem se vlastně naučil na spamět jenom díky tomu, že jsem takhle poslouchal tak celý to CD. pak se ke mně dostalo i druhý, možná už jsem si to potom sám potom někde šel, že jsem to sehnal a vlastně jsem se naučil takhle na spamět celý ty dvě alba chaosu, a tam přišel takový jako první impuls, že ten, o ten rap jsem se začal víc zajímat. A v těch 16 letech, vlastně v tom roce 26, tak před, těsně před 17 na teda, tak mě to tam prostě cvaklo a říkám, hele, pojďme tam prostě s sem zkusit něco přes to léto vytvořit a když nás to bude bavit, tak třeba z toho někdy něco bude. A jaký na tohle byly první názory, ať už od rodiny, od kamarádů, prostě od těch nejbližších, které si kolem sebe měl? Hmm. Vybavím si jeden takový, na který dost často vzpomínám, protože my, jak jsme bydleli dole v Havlíčkovi v Broumově, tak jsme museli šlapat na gimpl klášterák. Mm. A vlastně, když se vyběhne klášterák nahoru, tak po levé straně byla večerka, teď naproti vlastně Winter. A tam úplně vidím, jak doteď, že jsem tenkrát šel, a tuším, kdo to byl, ale radši nebudu jmenovat, abych náhodou. <kly> nepojmenoval někoho, kdo to pak nakonec nebyl, ale vím, že to byla holka. A že mi říkala, že je sice fajn, že něco, něco v tom smyslu, že je sice fajn, že tak začínám teď dělat nějakou hudbu, ale že dopadnu jako všichni, že dneska je to takový trend, a prostě si něco nahraju a za chvíli s tím skončím, protože to bude neposlouchatelný a budeme štvát, jak to prostě ty lidi všichni ostatní nemají rádi a dávají mě to najevo, že to jako nezvládnu a že to bude o ničem a, a že za konec. A jsem si někdy říkal, jako, proč, jo? Co, co to je, když se člověk snaží něco jako vytvořit, něco jiného, než, než standardně do té doby třeba dělal. Protože já jsem vlastně do té doby hrál fotbal, tak proč přijde takovýhle komentář vlastně od někoho, kdo s tím nemá vůbec nic společného. Ne? Kdo se maximálně někde zaslech něco a tím to zaslo, a to mě tak možná jako nakoplo a ti ukážu, že jako se smílil. Na to na mě napadá zas jiná otázka. Ty jsi vlastně na svém kontě, teďka máš dvě Alba. Mm -hmm. A to první, zase co jsem se dočet, bylo hodně takové pod udělané. Jo, ono teda údajně není pod žádným labelem, že si to vyloženě vydal sám, řekněme, tak trošku v obýváku. A jak tohle to probíhalo? Jo, protože vydat CD, asi není úplně jednoduchá věc. Takže, no, jak to probíhalo? Jak jsi byl spokojený? A ty okolnosti kolem toho? No, tak. Uh... Abych řekl pravdu, nepamatuju si úplně přesně, jak vznikl ten nápad udělat CD. ale samozřejmě, když člověk nahraje pár nějakých singlů, byť to byly tenkrát singly nahraný na mikrofon tamhle, takový ten klasický, měl přes uši mikrofon, nebo přes uši sluchátka. Takový ty, takový ty herní sluchátka. No, no jasně, jasně jo. Takže kvalita podle toho taky byla znát. Ale pak, když se vlastně nahrálo víc těch věcí, Doteď vím, že ta poslední, myslím, že to byla poslední věc, co jsme vlastně udělali s Cholisem, tak se jmenovala V jeden velký den. A, a Cholis pak e, se na to vykašlal, tak jsem zůstal sám a narazil jsem na Mežestika, Martin Bubeníček, čímž ho tedy zdravím tímhle s tím, tak e, Martin vlastně mě tenkrát napsal na BenZone, to tuším, že bylo, ne, nebylo to na BenZone, my jsme ještě totiž měli stránky to bylo 55001, se jmenovala ta naše skupina já a Cholis, a, bylo to 55001 VZCZ, takový ty zadarmo. A tam mě tenkrát napsal Martin, že to zní relativně dobře, ale že by to chtělo nějakou hudbu jako lepší udělat. Tak jsme se nějakým způsobem spojili a vlastně první věc, kterou jsme spolu nahráli, tak byla první L. A to byl song, který vlastně všechno tak nějak odstartoval, jo, protože to bylo... No prostě to byl song, který to odstartoval, asi takhle bych to řekl. A tam si myslím, že vznikly jako takový ty první nápady udělat něco komplexnějšího, něco, kde bude těch songů víc a trošku se představit lidem. No ale vzhledem k tomu, že mě vlastně v tu dobu 27, 28 bylo nějakých 18 roků čerstvých, 18, 19, tak uh, ty finance na to někde vytvářet, nějaký věci, uh, zafinancovat si to vlastně, když jsem byl živým, tak maximálně někde z nějakých brigát a kapesního, tak rozhodně nebyly a dozvěděl jsem se, že je vlastně možnost si doma vypálit přes Lightscribe, Scribe, to tomu tuším, že mm, říkalo. Asi tak nějak. Tak, že si vlastně můžeš na CD, který koupíš prázdný, takže ti to tam takový vyrýsuje do toho nějaký, nějaký, obrázek. Takže vím, že ty CD byly zelený. <laughs> to, to, vidím doteď. Takový zelenoučký a asi jsem jich udělal 100, možná 100 kusů, že jsem takhle od rána do noci to tam na to, na to mastilo. A tak nějak se to rozdalo po kamarádech, po různu a trošku se to někam rozšířilo. Byla to taková zajímavá zkušenost, zkušenost vůbec celkově s tím nejenom něco napsat, nahrát a dát to někde na internet, ale i trošku se tam zajímat o ty věci, jak to vlastně všechno chodí z hlediska ty výroby. No ale byla to zase zkušenost taková, já jsem si řekl, že po druhý už ne. No, to už bude muset být trošku nějakým jiným způsobem. No a jak je ten způsob Protože ty jsi vlastně, dá se říct, skoro hnedka na to vydal i druhý album. Tam teda, co mě přišlo zajímavé, je to, že se zviditelnil ještě v televizi, že vlastně, jestli se nepletu, mezi tím zbyl na očku, na uh, tom hip -hop chart. Uh, uh, pátý element, myslím, že se to jmenovalo. No, myslím, že. A tam jsi vlastně se, se poměrně asi hodně zvýraznil, přece jenom televize v té době byla Řekněme, největší médium, hmm. který to hmm. mohlo rozšířit mezi lidi. Pomohlo ti i to. Ale určitě pomohlo, protože v tu dobu uh, vlastně probíhala soutěž TikTok Hop Talents, kam se vlastně mohl přihlásit každý se svým songem a bylo tam i víc uh, víc možností, jak. A teďka nevím, jestli myslím, že producenti tam mohli poslat nějaký beat a ten se hodnotil, uh, rapeři zase tam mohli poslat prostě komplexně hotový song. A ještě něco, ještě nějaká kategorie tam byla, mám takový pocit? A já jsem v jedný z, tý, v jedný z nich, uh, oni byli dva ročníky, tuším, že kterých já jsem se zúčastnil a teď nevím jestli v tom prvním nebo v tom druhém. tak jsem byl v ty finálový jako, nevím, v posledních pěti třeba, no v posledních třech, tak fakt bych zase, zase lhal. A tenkrát jsme byli v Roxy, uh, to si pamatuju, tam, tam se to vyhlašovalo, ale neumístil jsem se tam na, na, na těch prvních třech, takže tam nebylo asi tři, tam bylo víc, víc lidí do toho začátku. A vlastně potom, myslím, že to bylo potom, tak jsem byl pozvaný právě do očka udělat ten rozhovor, to bylo vlastně na základě toho tiktaku. A pro mě osobně to byla strašně jako taková zkušenost, že jsem se postavil nebo posadil vlastně před někoho, kdo se mě teďka bude ptát na nějaké věci. Ze strany byly kamery, světla a já jsem vlez tenkrát do toho domečku, kde, kde to očko bylo tak pro mě úplně jiný svět, tady z Broumu, jako rozhodně něco jiného. A pozitivní zkušenost to pro mě byla rozhodně, to o tom žádná a dost mě to pomohlo. Ono, jak se říká, negativní reklama, taky reklama, protože tam mě chlapi dali do ruky mikrofon tam vlastně zarepuju, zarepuju ten song a to jsem ten, já to bylo tuším, ne? To jsem já, no. A ten, ten mikrofon, který jsem měl v ruce, tak byl tak strašně citlivý, že tam byly slyšet veškerý nádechy. Jo. A ono samozřejmě, když repuješ na život, tak jako dechat musíš a někdy je to fakt jako těžký a tam bylo vlastně slyšet cokoliv, kde jsem se nadechnul, až to znělo, jak kdyby tam někdo skrečoval prostě po každý. Je to bylo takový zábavný, ale i možná díky tomu jsem se dostal i do podvědomí někam jinam, jestli pak lidi řeknou, co tam bylo za tragéda, jako, jak tam dejchá, jak to je hrozně slyšet. Takže za mě určitě, určitě fajn, fajn záležitost, fajn zkušenost. Každopádně po tom rozhovoru teda přišla, přišla druhá diska, druhý album a tam vznikly, teda alespoň podle mého názoru, tvoje vůbec největší hity. Vlastně v tomhle CD, -čku, jestli se nepletu, taky vyšla ta slavistická hymna, kterou jsme možno složit. Mm -mm, ta vyšla až potom. A když se teda budeme bavit o tom, jak jsi k tomu vůbec přišel? Vlastně zase, kluk z Broumova přijde k pražskému klubu. Mm -hmm. Co tě k tomu vedlo? Mm -hmm. Já jsem od malička, od malička, vlastně fandil Slávy, protože tačka ten byl Spartan A pamatuju si, že jsem tenkrát dostal teď nevím, jestli to bylo k Vánocu možná, k narození, já nevím, tak pucle, a to pucle bylo se Spartanama. to bylo spartanský pucle. A tenkrát asi ještě to nebylo tak jako rozhodlý, že, by, že, ani třeba rodiče nevěděli, jestli vůbec jako fandím někomu v tom fotbale nebo nefandím, tak logicky já, pokud jsem slávista, tak svým klukovi taky nebudu kupovat spa, spartianský kšiltovky, jakým koupím jako slavistického něco. A pak to nechám na něm, že jo, samozřejmě, něco bude, pro co se případně rozhodne, jestli vůbec bude fandit fotbalu. Takže já vím, že první takový dotyk s pražskýma klubama tak bylo právě ve formě těch, těch puclí spartianských, ale nějak mě to právě nevzalo a tíhnul jsem spíš vždycky k ty slávy, možná se mně líbily, že ty drezy jsou prostě rozpůlený, červená, bílá, tak jsem začal fandit slávy a možná to bylo i třeba na toho, že jsem chtěl trošičku jako se doma hecovat a pak už mě to teda zůstalo a to období toho roku 2010-2011, tak to bylo to období, kdy se Slávy v podstatě, ne, že nedařilo, ale to bylo prostě strašný. Jo, tam hrozilo spousta negativních věcí e, a já tenkrát jsem vlastně na, na ten svůj poput, e, jsme dali dokupy s Prixem e, tu hymnu a to bylo čistě fakt jenom jako z fanouškovského hlediska, že se to nahraje, pustí se to ven, nemělo to žádný ambice, nebo že bych to chtěl někam protlačit to vůbec, ale tady s Broumu a Renda Herzán, ten song poslal, aniž bych o tom teda věděl, tak poslal do Slávě a ze Slávě se mu uvozovali, že by se se mnou chtěli potkat. A tam to vlastně vzniklo pak celý ten kolotoč, že já jsem se tam tenkrát spojil se Soňou Nouzákovou, mám takový pocit. A zajel jsem do Prahy, tam jsme se prostě pobavili o nějakých možnostech natáčení klipu. Dostal jsem vlastně možnost natočit ten klip přímo v Edenu, přímo na stadionu. Což logicky jako pro mě to bylo něco neuvěřitelného, jako s fanoušek slavistický nahraje nějakou věc a se dostane do Prahy, z Prahy ho kontaktujou a, a můžeš si tam vlastně nahrát ten klípek, tak to bylo něco úplně extrémního pro mě v tu dobu. A ono samozřejmě, když ten Song vyšel, tak se nazdílel i dost mezi, mezi slávistama. A ve chvíli, kdy se pak nah nahrál ten klip, tak to šlo úplně jiným tempem, protože to vlastně sdílali Slávie na svém YouTube kanálu, bylo to i na slávistických stránkách. A tam si myslím, že mě to hodně, hodně jako vyšvihlo, vyšvihlo i mezi, mezi úplně zase jinou sortu lidí, co třeba ten rep neposlouchali, ale tím, že fandili ty slávy a ta hymna se jim zdála, hymna, teď, si myslím, že tomu můžu říct jako hymna, ale dříve ten song se jim zdál jako poslouchatelný, tak uh, přišli i mě nějakým způsobem na jméno. Takže ty jako prvotní reakce vedení klubu byly jako pozitivní. Jo, jasně, jasně, A ty jsi zmínil to nahrávání, ty jsi měl totiž během nahrávání se setkat vlastně tehdy s a týmem jestli se nepletu. Mm -hmm. Nějaký reakce od hráčů bys věděl, pamatuješ? Byly vůbec nějaký? Hele, tě, já vím, že s Martinem Vaňákem jsme nahrávali takový lehký spot, který tam vlastně říkal, že to slyšel a že to je pecka. A Pavel Kuka vlastně na to taky, taky pár slovíček tam k tomu přihodil. A co si tak pamatuju. A jináč, co se týče jako A týmu tenkrát, tak nevím, jak to tam tenkrát jako v tom klubu fungovalo, teď samozřejmě mám ten přístup k ním úplně jiný ke klukům, ale dříve si myslím, že to spíš bylo z toho pohledu, že jsme se vlastně postavili někde na hřiště, když kluci dotrénovali, Dotrénovali, to bylo vlastně před zápasem s olomoucí, mám takový pocit, tak když vlastně šli, šli ze hřiště do, do kabiny, už se pak dá dokupy na zápas, tak jsme tam vlastně stáli a plácali jsme si tam s nimi a to zase pro mě osobně bylo něco úplně neuvěřitelného, Standa Vlček prostě jo, a, a podobný tady tyhle ty frajeři, tak si tam s tebou plácnou a pak ve finále víš, že ten song, který jsi nahrál, tak se k ním dostal. Jo, protože samozřejmě ty zpětní vazby potom chodily taky jo, od lidí, kteří s tím s tím naším slavistickým klubem mají co dočinění. Takže tam mě to hrozně zahřálo, jo. to bylo to bylo něco jako naprosto úžasného. Máš vlastně ještě teďka nějaký kontakty v tom týmu, nebo nebo udržuje se tam nějaká, uh -huh. ještě řekněme spolupráce, nějaký já nevím, bližší uh -huh. přátelství. Asi bych řekl spíš, že i po ty osmiletý pauze, kterou jsem pak po té hudbě měl, protože já jsem vlastně v roce 2012 jsem to tak nějak pozastavil a v roce 2020 jsem zase k ty hudbě, hudbě se zpátky vrátil, tak ty konexe teď tam jsou o mnoho větší, než byly dříve. Jo, možná to je jako paradoxně, ale ten, ten song vlastně se, se dost hrával na stadionu před zápasama a pak se ke mně dostaly ty, takové ty informace, že si to kluci právě pouštějí před nástupem, před nástupem na zápas, že se vlastně tím vyhecují, že to trošku namotivuje. A my jsme vlastně, když se vyhrál, vyhrál titul, tak já jsem byl pozvaný, pozvaný abych zahrál na oslavách toho titulu a tam jsem se vlastně seznámil se spoustou kluků. Jo. A s některýma doteď prakticky udržujeme nějaký kontakt. Asi nejužší kontakt můžu říct, tak udržu s Jardou Kestlem a s asistentem trenéra. To je fakt fajn kluk a hrozně jsme si se jako sedli lidsky. takže tam, tam, s ním bych řekl, že to je asi takový jako nej, největší. Ta oslava to byl ten gala večer To byl ten gala večer, ten byl v roce 2017. 2017 to bylo, protože to bylo vlastně jako 125. výročí od založení Slávě. Ale tady tahle ta oslava, o který mluvím, tak ta byla tuším, že v roce 2019. Jo. Jo. Mimo to teda, že jsi vlastně uh, stvořil ještě, nebo stvořil tu hymnu pro Slávy, tak ty jsi pak uh, měl v rámci spoluprácí možnost spolupracovat s dneska do jménama. Uh, mám vypsaný tři, je to René Dank, uh, uh, nebo třeba právě Kali. Uh, jak jsi k tomu přišel tehdy? Ještě jenom opravím, ta oslava byla rok 2020. Teď jsem si přehazoval ty, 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 ty roky a bylo to rok 20. Každopádně, co se týče těch kluků, o kterých ty mluvíš, tak s Rendou my vlastně jsme se poznali dříve, když jsem, já jsem hodně hrával v Rocksetu ve Skořenících u a Renda tenkrát, on je mladší o pár let než já, a on tenkrát ten rap Začínal dělat. Já vím, že on tenkrát snad mám takový pocit, poslali nějaké věci, něco jsem slyšel jako samovolně, dá se říct, a tam jsme tak nějak o sobě věděli, protože já v tu dobu, on vlastně začínal, já v tu dobu jsem tak nějak jako hrával, takže bych řekl, že teď nechci se nějak jako dotknout ho, ale že on tam byl jakoby v ty pozici, že ke mně trošku jako koukal. A, teď zase teď zase z tohohle pohledu on je úplně na míle někde jinde, než jsem já. Takže zase já obrovský respekt jako mu musím poslat za to, co dokázal, kam se jako vyšvihnul od těch let, od těch začátků. Takže i tímhle s tím, když se třeba dostane k tomu, k tomu si tady ten podcast poslechnu nějakým způsobem, tak ho teda zdravím. Takže takhle jsme se dostali vlastně s Rendou do nějaké spolupráce, kde v tom roce a teď dva 2011 ten song vznikl. Myslím, že to bylo někde kolem 2011. Tak tak, tak to bylo vlastně tematicky, tematicky o, o tom, když lidi jezdí vlastně v autech a jsou třeba pod vlivem nějakého alkoholu nebo nějakých drog a tam si jenom vzpomínám na takovou zpětnou vazbu, že na YouTube, kde ten song byl vyvěšený, tak tam tenkrát napsal nějaký automobilový klub, že se jim ten song hrozně líbí a že si to vezmu jako vlastní hymnu takovou. Takže i i to mělo nějaký, nějaký, jako relativní úspěch, sice ne úplně tak extrémní jako ta slavistická hymna, to je jasný, ale pro mě osobně zase, já jsem nikdy ty songy nedělal a nedělám je ani teďka proto, abych na tom vydělal prostě nějaký, nějaký mega obrovský přátelství nebo naopak peníze a podobně, ale prostě každý song, který jsem vždycky nahrál, tak byl z důvodu toho, aby něco předal. A pro mě osobně, když přišla nějaká zpětná vazba, ať je to od kohokoliv, nebo no, od kohokoliv, tak pokud ta zpětná vazba byla pozitivní z toho pohledu, že si z toho někdo něco vzal, tak to pro mě prostě tam to pro mě skončilo, že jsem si řekl, super, ta práce, kterou jsem tam odvedl, ať už když jsem to napsal nebo když jsem to nahrál, tak je splněna. Někomu to něco dalo. A ten song s tím rendou z tohohle pohledu si myslím, že dal, dal dost. Takže to byl René. Co se týče Kennyho, tak samozřejmě to období toho roku 2010, 2009, 2010, když jsem vlastně začal pracovat na tom druhém albu po svým, tak už jsem měl odježděný nějaký koncerty s některýma lidma, z toho alba jsem se vlastně znal osobně, s některýma zprostředkovaně právě přes ty, který jsem poznal osobně a vím, že ta síla toho internetu vždycky byla, je a bude tom, že dříve, když ta možnost se nebyla takhle jednoduše spojit, že si člověk tady napíše na Instagramu nebo tenkrát na Benzone a podobně, tak tenkrát to bylo úplně někde jinde. Hrozně těžký se vůbec někomu dostat, tady stačí napsat takhle zprávu na Facebooku třeba a týpek, když si to přečte, že jo, tak už s ním komunikuješ. Pošleš mu, poslechne, dá ti zpětnou vazbu, jo, okáhle dovedu si představit, že ti dám ten beat do tohohle repu. A takhle to prakticky jako proběhlo se všema těma beatmakerama na tom albu, protože je to album je vlastně postavený tak, že co song, to je vlastně jiný, ten beatmaker. Jo, není tam jeden, jeden, tam není, mám pocit dvakrát, kromě Majestika, a i ten myslím, že tam je jenom jedno. Jo, na, na, tomhle s tom druhým. Takže prakticky se všema těma klukama uh, jsem se poznal, takže jsem jim, dá se říct, napsal jako přes, přes internet, poslal jsem jim nějaký song nebo nějaký song, oni si to poslechli a, a řekli, jo, ok, v pohodě, nějakým způsobem se mi to líbí, tak uh, tady máš hudbu a piš. Takže takhle vlastně i s tím Kenem jsme se v úvozovkách poznali, spíš, že jsme se spojili. A co se týče Kaliho, tak s Kalim vlastně jsme se dali v úvozovkách zase dohromady někde okolo toho tiktaku, protože on tam měl taky svůj song a tam zase samozřejmě ty lidi, o kterých se potom mluvilo na těch pozicích přednějších, tak se i mezi sebou spojili, samozřejmě, jo? protože když se mně líbí nějaký song a většinou, většinou obecně se dá říct, že pokud se mně něco líbí, tak většinou se to líbí i jako obecně lidem okolo, teď nechci říct, že já jsem ten, který určuje, co se komu líbí, to ne, ale je to tak normální, že jo? Asi ten největší fame mají kapely, který, kterým to fakt jako hraje, který jsou poslechově super a do tyhle kategorie, já nejsem nějaký extra vybíravý, tak pak spadám i já, e, jako fanoušek teda těch kapel, takhle, e, ne jako interpret. A nějakým způsobem jsme se s Kalim tenkrát spojili a přes Martela, protože ten song byl vlastně nahraný s Martelem, tak Martel dával dohromady song a pozval si tam právě Kaliho a mě a tam jsme na sebe vlastně potom naráželi, nebo ne naráželi, ale narazili ještě víc. S tím, že my jsme potom kluci, tady z Brouma dělali akci v Amře a s Kalim se spojili. Já jsem vlastně na ty akci hrál taky a tam jsme se poznali jako teprve osobně. Tam jsme pak probrali nějaké věci a ty naše cesty se potom rozešly tím, že nebo rozešly, respektive se nespojili víc, tím, že já jsem pak vlastně tu hudbu hodil, hodil na tu druhou kolej. Můžeme třeba čekat teďka v té třetí desce, kterou připravuješ, další nějaký takovýhle zajímavý spolupráce, nebo minimálně spolupráce s klukama, který teďka táhnou tu českou repou scénu, protože tohle to všechno jsou <coughs> lidi, kteří v současné době táhnou. To třetí album, na kterým teda pracuju, tak bude úplně bez hostů. Chtěl bych ho mít bez hostů. Já už dneska nemám takový ty plány a cíle, sny, se prostě dostat na základě něčí pomoci, prostě vejš, to samozřejmě, když mě bylo 20, tak to člověk chtěl vyšvihnout co nejvejš a samozřejmě co nejvejš se dostaneš jedině tak, když se spojíš s těma, co už relativně jako vejš jsou, ale ne tím způsobem, že se jim někde jako verveš a budeš se snažit za každou cenu a oni se na tebe teda slitují a nahrajou ti něco. I z tohohle pohledu si dost třeba vážím spolupráce s JD a i třeba s Delikem, protože Delik teda v tu, v tu, dobu o něm bylo známo, že dost nahrává jako věci s různýma interpretama uh, začínajícíma, ale pro, pro, mě byla hrozně taková fajn zpětná vazba, že ten song po svým, když se teda vrátím zpátky k tomu albu, takže ten song po svým uh, z Delikovy strany uh, byl super v tom, že on mě napsal, že se mu to hodně líbí. Jo, ten, ten, můj rap, uh, že opravdu to má nějakou úroveň a když si to teďka poslechnu po těch x letech, tak uh, bych to úplně jináč jako narepoval, <laughs> ale to je vývoj, to je jako přirozený. A právě třeba, třeba, s Kunim ta spolupráce byla taky super v tom, že on je vlastně z Rychnova, stejně jako Renda. A je to je to, to východní Čechy. Jo? A zase takový to patrioství, že člověk patří sem a, a, má možnost se vlastně spojit nebo spojit sílu s někým, kdo je taky odsuť. Takže je úplně raz, dva takhle se potkat. Případně my jsme spolu vlastně i hráli <hým> nevím, jestli na jední, na dvou akcích a relativně si myslím, že jsme si i jako lidsky snad sedli, Pár zpráv jsme si taky vyměnili, teď jsme byli taky v kontaktu minulý rok spolu lehce, takže tohle si obrovsky vážím, že tenkrát ty spolupráce vůbec mohly proběhnout se všema, jo, se všema na tom albu, který tam bylo a jo, se všema lidma, který na tom albu byli, abych to česky řekl správně. Tak to jsem rád, ale co se týče toho třetího Alba, tak tím, že já už to svoje zajištění a vůbec ten život vidím úplně někde jinde, než, než je v hudbě, tak uh, tam opravdu chci těm lidem dát něco zase jenom čistě ze sebe a, a, nechci tam teďka primárně mít někoho, skrz kterýho by se mohlo říct, že v podstatě se to třeba dostalo někam jinam, kam by se to nedostalo, kdyby tam nebyl. Jo, takže co se týče repu, tak uh, tam nikoho mít nebudu na tom albu. Ty jsi teďka krásně zmínil to, že rád spolupracuješ s lidmi z našeho kraje, že uh, je to prostě taková ta soudržnost a na mě hodně působí, že ty seš vůbec rád, že jsi z Broumova. Ve spoustě vlastně tvých songů je, že chceš vědět o tom, nebo že chceš dát vědět o tom, že, že Broumovský rap, když to řeknu hodně přehnaně, je to, že chceš, aby lidi věděli, že ten rap se tady dělá. Co tě k tomu táhne? No, tak já jsem tady vlastně se narodil v Broumově, vyrost jsem tady, jak, jak, jsem, jak je v to jsem já v mě naučil zvládat první životní lekce, proto právě jemu právě patří moje hrdé srdce, tak to prostě takhle bylo, je a bude, jo, protože já nemám rád takový ty názory, to asi řeknu úplně otevřeně, nemám rád takový to, že lidi si stěžují, bydlejí tady v Broumově, stěžují se, jak je to tady na nic, že tady není práce, že tady všechno prostě takový a takový a takový prostě pro, pro, mě tyhle ty věci nejsou nic, co rád slyším a prakticky i těma svýma songama chci dát najevo, že bydlet v Broumově, žít tady, vytvářet tady něco, tak že není jako úplný sci-fi. a navíc ta krajina, která tady je, historie toho Broumova, památky, vůbec celkově, co se tady vlastně všechno dneska už dá dělat, nevím, dříve to třeba nešlo, jo nejsem zas až tak starý, abych úplně zaspomínal na to, co bylo dřív, ale spíš mě mrzí to, že člověk slyší i třeba ani ne tak od mých vrstevníků, ale třeba od mladších lidí, že tady ten Broumov je prostě jako úplně o ničem, hlavně, hlavně vystudovat, zmizet a už se tady nikdy neukázat, maximálně jednou za čas se tady pojít podívat na, na rodiče, na babičku. Jo, to... Nemám to prostě rád, tak takže uh, proto i ty moje songy, vzhledem k tomu, že já když se k něčemu připnu, tak uh, to tlačím. Jo? Uh, ne, ne na sílu, ale prostě přirozeně to tlačím před sebou a tak stej, stejně tak jako uh, láska ke slávě, tak uh, úplně úplně stejně bych řekl, že prostě láska k broumovu a celkově tady k tomu lens tomu místu je na takový úrovni, že nechci říct, že v každém songu, ale v obromově bude slyšet ještě jako hodně co se hudby týče. Já jsem to zmínil vlastně ve spojitosti třeba i právě s Randankem, který teda je z Rychnova, ale teďka bydlí někde kolem Prahy, mm -hmm. v Praze. Mm -hmm. A vlastně v současné době mi to přijde jako docela normální postup pro lidi, mm -hmm. kteří se snaží mm -hmm. být úspěšný. Mm -hmm. že vlastně se odstěhují, ať už je to Praha, Brno, Plzeň, nějaký <coughs> takový do velký města. Proto proto vlastně, myslím si, že i pro lidi jako tady u nás je vůbec jako super, že jsi tady zůstal, že, že vlastně to chceš dělat tady v a, a, je to něco, co se dneska hodně málo vidí, nebo hodně málo lidí tohle to třeba dokáže ocenit. Jo, takže, takže, proto jsem to vlastně zmínil. Ono, k tomuhle ještě jenom dodám takovou věc, ono samozřejmě nevím, jak bych mluvil, kdyby třeba ta hudba z mé strany byla na té úrovni, jako jsou prostě ty kluci, co jsou fakt nahoře, kdybych se tomu věnovali po tu dobu těch osmi let, kdy jsem se ty hudby nevěnoval, třeba by to tady z toho Bromovska dělat nešlo, nevím, jo, nechci, nechci úplně tohle z toho jako hodnotit, ale na druhou stranu si říkám, že ty možnosti, které zase dneska jsou, tak jsou takové, že si fakt opravdu je člověk schopný zařídit během minuty cokoliv, cokoliv, na co si vzpomeneš, takhle luskneš, napíšeš, máš zařízeno prakticky. A jestli člověk sedne do auta a jede hodinu a půl do Hradce, nebo hodinu až to do Hradce, do studia, nahrá to tam, nebo prostě se zbalí a jede na celý den do Prahy, no tak prostě dvě a půl, tři hodiny pojede do Prahy, tam má na to celý den, obětuje tomu ten čas, pak zase pojede zpátky. Nevidím, nevidím, asi osobně překážku v tom, že když jsem na malém městě, tak se nemůžu někam dostat. Jo, samozřejmě druhá věc je pak ta, jaký ty lidi mají ambice, co konkrétně od života chtějí, jestli jsou cíle vědomí a jdou si prostě za svým, pak udělat cokoliv a je úplně odkudkoliv jedno. A nebo to je taková ta klasika, že sedím doma, koukám akorát na zprávy a nadávám, jak je všechno špatný, ale udělat tam takový ten krok, udělat tam něco dobrýho pro to, abych se dostal někam jinam, tak už je jako nad sílu tak pak v to je může, no? Z toho, co říkáš, mě přijde, že je to pro tebe i vlastně hrozně příjemný, že seš vlastně, řekněme, pánem svého osudu a že i to, že nejseš úplně jeden z těch předních, z těch fakt špičkových raperů, je pro tebe vlastně jako vyložení jenom plus. Že, jak jsi zmínil, můžeš si udělat, kde chceš, co chceš, kdy chceš, to, že dojedeš, že už ta flexibilita toho dojíždění je taková, že prostě si řekneš, dobře, pojedu tam, pojedu tam, že je to vlastně pro tebe, mně přijde, jako mnohem lepší a mnohem příjemnější, než kdyby se třeba do té Prahy odstěhoval a repoval třeba z Prahy. Hmm. Hele, já jsem měl možnost v Praze vlastně žít rok, dá se říct, protože já jsem z Gimplu tady šel na VŠE. E. Nicméně po roce jsem zase z zpátečku a vrátil jsem se prakticky zpátky a na poslední chvíli jsem hledal potom jinou výšku, kam bych, kam bych mohl zaplout. Ale, ale co, co se týče to, toho, že jsem v Broumově a ta moje pozice, která je, tak, tak, je taková, jaká je asi díky tomu, že já jsem byl vždycky hodně založený jako do rodiny. Jo, to znamená, že pro mě představa toho, že v 25 budu mít dítě, nebyla úplně jako ulítla. Jo, nám se vlastně Nínuž narodila, když mě bylo tuším, že 24 a je to naprosto něco normálního, mě to přišlo, jo, dneska mám prostě vrstevníky, do doteď nemají děti, ani je třeba neplánujou ještě jo, a podobně a proto i třeba z tohohle, z toho pohledu, ta hudba tím, že byla bokem, nebo respektive tím, že jsem spíš takový ten rodinný typ a i třeba pak v rámci, v rámci ty hudby to šlo všechno na tu druhou stranu, tak ta pozice, která třeba byla nějakým způsobem relativně slušně našláplá, tak vlastně úplně zmizela, ale mě to nevadí. Jo, mě to vůbec nevadí, protože já jsem teďka vlastně v té situaci, kdy, jak už jsem říkal, finančně zajištěný jsem, rodinu mám, spokojenou rodinu, máme kde bydlet, na ní, nejsem typ člověka, který by si na něco stěžoval, prostě když přijde nějaký problém, tak se vyřeší, nazdar, já slovo problém rád nemám, pro mě neexistuje, jak se často říká, tak neexistují problémy, existují jenom řešení, a to jsem prostě já, problém není, jsou jenom řešení. A tím pádem já vlastně teďka tu hudbu můžu dělat fakt čistě, protože ji chci dělat. A když ji nebudu chtít dělat, tak ji prostě dělat nebudu. Ale když ji budu chtít dělat, tak ji budu dělat tak, jak ji chci dělat. Já, nikdo mě nemůže diktovat, jak to má být, kdy to má být, kolik tam toho má být, s kým můžu spolupracovat a tedy. A to třeba oproti pak tomu, když jsem na nějaký špičkový úrovni, tak tam ty volné ruce asi úplně takhle být, být třeba nemusej byť to nemusí být na škodu, protože samozřejmě, když chci dělat něco na úrovni, tak musím se držet nějakých pravidel a podobně, ale tam už já v této fázi teďka nejsem. Tebe ale ta tvoje pozice vyšvihla na poměrně veliký místa a vyšvihla tě k zajímavým spolupracím. Už jsme se bavili vlastně o Slávy, mimo ale to si vlastně spolupracoval na internetové hře Rivalové CZ, spolupracoval si s e-sportovým týmem, se Sampy. A v poslední řadě se vlastně zmiňoval o spolupráci na Space Jamu, což si spousta lidí dneska vybaví uh, ve spojitosti vlastně se Space Jamem s filmem. Mm -hmm. Mě by ale zajímalo nejvíc na tom, jak jsi přišel k, k té Sampy spolupráci. Vlastně jako všeobecně se o tobě asi ví, že, že jsi hráč, že, že si FIFU, uh, asi i NHL -ko rád zahraješ, ale i tak vlastně pro mě to bylo docela překvapení vzít si e-sportový tým do, do téhle spolupráce. Mm -hmm. Tak já odmala prakticky, když vzpomenu na časy, když jsme po tajmu, když rodiče odešli do práce, tak ke mně kamarád Ráďa vedle tak přiskočil v obbarák, sedli jsme k počítači a mastili jsme NHL -ko. do poslední chvíle, než jsme museli odejít, odejít do školy. Takže jako od útlého dětství hokej, to jako něco, něco, pro mě top. Pamatuju na to, že vlastně když, když nechci říct, když vyšly ty hry, protože to, jsem, to mě bylo pět třeba, jo, ale třeba NHL 93 demo, tuším, že to tenkrát bylo, NHL 94 zprovozněný na 486 tenkrát, tak ta šla hrát jenom na klávesnici a na myši. A brácha tenkrát hrál na klávesnici hokej, já jsem hrál na myši, takže to bylo prostě takhle a střela levej a přihrávka pravej nějak, tak to tam bylo. A já obecně jsem jako hrozný fanoušek fotbalu a hokeje, sbírám kartičky, bafalácký vlastně od, roku 1970, co Buffalo bylo založený, tak chci mít každou kartu každého týpka, který prostě tím klubem prošel. A právě co se týče toho hokeje, tak si vzpomínám, že i třeba ten hokej, tu 94 NHL, když jsem hrál, tak jsem si ho i sám komentoval, že prostě tenkrát komentář to ještě jako nebylo jak jsem jel a Jagr přihrával Lemiuovi, střílí a Roa dostává gól, jo, prostě a takový, a samozřejmě jsem řval u toho, Tak to byly fajn časy, pak jsem se překlopil trošku k fotbalu a tenkrát nevím, jestli ten zlom byl v roce 98, tuším, že to byla FIFA 1998, možná, možná. Jo, asi jo, asi jo, tam se hrál tenkrát, tenkrát se hráli turné, i v hale vlastně to šlo, že to nebylo čistě jenom venku, to byl ten World Cupový, World Cupová FIFA. A tam jsem se trošku dostal k ty FIFA a, a už jsem u ní prakticky zůstal, pak to NHL jako částečně jsem taky hrával, ale spíš jsem se ponořil do toho fotbalu a když vlastně ve FIFI začala taková ta možnost hrát to futko, football ultimate team, tak to pro mě bylo úplně něco jako jako legendárního, si vytvořit ten tým z těch svých oblíbených hráčů, skládat tam různě ty, ty zelený a červený a žlutý čáry podle toho, jak si budou jako rozumět na tom hřišti a podobně, tak do toho jsem tomu jsem strašně jako propadnul. Teda musím říct, že jsem tomu nepropadnul tím, že bych si nakupoval balíčky. ty balíčky jako za desetitisíce a tak dál. Já maximálně co jsem do ty hry zainvestoval, takže jsem si koupil. Tu, tu, ultimate edici, že byla třeba, já nevím, o 800 dražší než ta standardní edice, ale to byl jediný můj náklad. O nákladech za rozbitý gamepady radši už mluvit nebudu. to je zase, to je na jiný podcast asi. Tohle. Takže zmiňuješ, že u toho máš, jak by dneska řekli hráči, jako rage. No, když bych se podíval na ty kloub, kloubky, tak, tak jo, no, já jsem hrozně, hrozně, špatný. Pak, jako když hraju ten fotbal, tak manželka by asi mohla povídat. Ta si se mnou zažila spoustu takových hezkých chvil, když ona seděla tady, já jsem seděl tady a povídal jsem si sám pro sebe, ale ne úplně moc, moc slušně. Občas něco proletělo a tak dále. A, ale co se týče spolupráce vlastně se sampy, tak já jsem vždycky chtěl, když už jsem teda hrál tu FIFu a tu hudbu jsem dělal nebo dělám, tak jsem vždycky chtěl k FIFě něco nahrát. Jo? Něco s a něco takového jako odlehčeného, aby to nebylo nic jako brutál ale zároveň, aby to bylo poslouchatelné, aby to právě zase, jako neměl jsem ty ambice, že by se z toho měla stát hymna, zase se tady nechci úplně pasovat do toho, že co song, tak to hnedka si musí někdo vzít jako za svoje, to vůbec ne, ale bylo tam trošičku takový to zahřátí, nebo přišlo by to zahřátí, kdyby si řekli ty lidi, hele, vlastně FIFA nic takového ještě nemá, nebo nevím o tom, že by něco takového bylo. A kdyby si to třeba ty FIFAři sem tam někde jako pustili, protože tím, že to sám hraju, tak ty emoce, které já zažívám, tak vlastně zažívají úplně všichni a všichni stejný. Já doteď jsem členem různých těch skupin jako FIFAských, dneska už teda nehraju to futko tolik, Víš možná už skoro vůbec, občas jako zahraju, ale radši, no přece už ty děti jsou v tom baráku dvě a kdyby tam něco letělo, tak ta pravděpodobnost, že to někoho trefí, už je větší, než když, když jsme tam byli sami dva, tak to radši už ne. Ale právě co, co, se týče, co se týče toho songu, tak ten, když si poslechneš, tak je opravdu o tom, co se děje při tom, když, když to hraješ. No a já tenkrát jsem si právě říkal, že by bylo fajn v tom songu mít, v tom klipu mít někoho přímo z toho e-sportu, že by to by bylo úplně ideál. A na doporučení Kůziho, tenkrát jsem se vlastně dostal k Johnnymu, který je vlastně e-sportový hráč z party. A říkal jsem, že tam by bylo úplně ideální, kdybych já vlastně seděl v červeno on by seděl v tom Rudým Drezu, těch kontrast, jak blázen, že jo, Co, co jiného víc může být. A že bychom to udělali tak, abych ho porazil, samozřejmě, což by asi nenastalo, protože. Takže jste to ani neskoušeli? Ne, neskoušeli, protože jsme se nakonec ani neviděli. Já jsem to totiž řešil relativně na poslední chvíli, ten klip, že bych tam takhle někoho chtěl mít z toho esportu. A Johnny tenkrát, než mě odepsal, tak já už jsem byl v kontaktu vlastně s klukama ze SAMPy. A což jsem pak teda Johnnymu psal, že už jsme to teda museli, museli řešit jináč, takže v pohodě, ale doteď si občas nějaký, nějaký nějakou zprávu prohodíme. Každopádně vlastně do Sampy jsem se dostal přes míru Routka, protože on se, zná, on se zná velice dobře s Kubou Yangtem, což je vlastně majitel Sampy. Mm -hmm. A tenkrát, tenkrát, nás nějak nakontaktoval, tuším, že jsem mluvil s Kubou Faulem, a Kubovi jsem tenkrát poslal právě song, ještě úplně v hrubý verzi, nebyl vůbec vlastně upravený nějak zvukově. No kluci si to poslechli, a říkali, že se jim to líbí, přesně tam slyšeli ty věci, které se standardně zažívají, když tu fifu hraješ. A, a tak jsme se domluvili, domluvili, že jeden den zbalíme tady kamery Enrika a, a zajedu, zajedeme vlastně do, do Sampy natočit do toho gaming houseu klip. A my jsme vlastně měli půlku klipu už předtočenou tady v Broumově, to bylo vlastně u nás doma na terase. A druhou část jsme vlastně natáčeli pak v Sampy a bylo to vlastně tak jako celkově prolnutý, aby to bylo z toho prostředí přímo. Takže vlastně tam v tom klipu se objevuje Miky, ten teď už teda bývalý hráč Sampy a Seron. Takže taky posílám pozdravy klukům oběma. A díky internetu dostal se celý ten finální produkt třeba k samotnému EA? Ne, určitě ne. Určitě ne. Jo, my, my, jsme jako ani ty ambice někde s EA to řešit jako neměli a i kdyby, tak tam si myslím, že vůbec, protože v EA, v, EA, v u nás v Čechách EA tuším, že snad ani nemá jako nějakou základnu českou, že dříve možná něco bylo, ale teď, že tady nic takového není a posílá to někam buchuj kam, česky repovaný song, to v podstatě asi stejně nemělo nějakým způsobem ani, ani šanci. Když se bavíme ještě o tom hraní Xbox nebo PlayStation? PlayStation samozřejmě. Kvůli limitovaným edicím, nebo uh, tak všeobecně prostě. Hmm. Protože FIFA zrovna vychází, tuším, jak na Xbox, tak i na hmm. PlayStation. Že? Jo, jo. akorát já tenkrát první, první krabici, co jsme měli, tak tuším, že byly PlayStationy dvojky. Možná my jsme jedničky, mám takový pocit, neměli jsme byli jako menší. A od té doby jsem u toho Playstationu zůstal. Zvyk jsem si na ten gamepad a když chytnu gamepad do ruky od Xboxu, tak jak mají ten vršek jako tak zvláštně, tak jsem si na to nikdy úplně extra nezvykl. Takže Playstation z tohohle důvodu. A mimo FIFU NHL hraješ třeba i RPGčka? Uh, ne, ne, já jsem dřív, dříve nějaký střílečky, uh, Soldier of Fortune, myslím, že se to mělo... neznám. Uh, neznáš sofa, jo? <laughs> tak na tom jsme vyrostli, jednička, dvojka. Z toho jsem byl tenkrát hrozně unešený. To jsem chodil hrát ke kamarádovi, Kondrovi Šímkovi. Uh, a to byla sranda, že tam když si vystřelil na někoho, jak mu třeba ustřelil z mu nohu. Jo? A to, to, to jako pro nás tenkrát bylo něco úplně uvěřitelného zase. Takže vlastně takový dům. No, no jasně, ale dům tak možná, nevím, nějaká ta trojka nebo něco podobného. <laughs> no, no. My co jsme vyrostli na důmu na jedničce, Doteď si pamatuju kód na nesmrtelnost IDDQD a IDKFA, myslím, myslím že byl kód na neomezený množství zbraní. Takže jsi cheater. No byl jsem. Byl. <laughs> <laughs> Vidím, že když jsi napsal to IDDQD, tak mu zbělali oči a byl nesmrtelný. Tím, tak bylo dobrý. A to byly ještě takový ty na těch pentácích, jedničkách a tak dál. A já jsem pak od těch stříleček úplně utek a teďka, co si zahraju, asi i víc než FIFU teda, no určitě víc než FIFU, tak jsou formule. Protože já jsem jako fanoušek do F1, ne úplně až tak jako extrémní, ale od malafandí McLarenu, takže tak, taková ta klasika, já jsme si sestavovali, sestavovali jako malý z dřeva, z dřeva ty káry, tak na tom byl McLaren prostě, že jo, Mika Hekinen a David Coulthard a podobně takhle. Já jsem se vždycky nechával vozit a kluci mě vozili. Jsem byl ten nejtěžší vždycky už odmala, takže líný na krok. A, takže právě mám rád formule a pořídil jsem si volant, pedály, F1, všechno a jezdím. No. S řadičkou nebo bez? Uh, no, maje. S padlama. No, padla, klasicky. Když se přesuneme na další spolupráci, tak vezmeme třeba Rivaly. Rivalové online hra něco na způsob, bych řekl, v dnešní době Sims. Tam ale nic blížšího jsem nedostal. Jak se k týhle jako spolupráci dostal ty? No, jestli si dobře pamatuju, zase, protože už je spousta let, tak mě tenkrát oslovil ten vynálezce jako ty hry, dá se říct. Vláďa Balon, tuším, že se jmenoval. Uh, a jestli bych nahrál právě jako nějaký song, který by byl čistě, čistě, pro tu hru. A mně jako nápad se to zdálo docela dobrý, protože i právě Simsy, třeba ne, že bych je nějak hrál, jako, jako malý, ale zase tak jak ty hry šly postupně, tak od takových těch NHL, kdy to fakt si jenom na myši jezdil s kostičkama, tak pak najednou se tam v simsech pohybovali normálně jako lidi, psi tam běhali a všechno možný. Tak jsem si říkal, ty kráso, to by mohlo být docela zajímavý. Tak jsme tenkrát ve spolupráci vlastně s Baškou, což je slovenská zpěvačka, tak jsme nahráli tady tuhle věc. A abych řekl pravdu, tak vůbec nevím, jak ty rivalové potom skončili, protože já už jsem se o nich nějakým způsobem dál nedozvěděl. Nebo jestli to nějak pokračovalo nebo nepokračovalo. Já nevím. co jsem zjistil, tak poslední aktualizace hry byla 2.11, tuším. To byla nějaká italská expanze hmm, hmm. a teď co tam je, tak tam jsou prokliky na online kasína teda. No, no, takže asi asi to skončilo, protože ten song vlastně byl nahraný tuším, že v roce 2.11, takže takže ani když ten song nahrál, tak jsi neskoušel třeba chvilku jenom tu hru? Uh, mám takový pocit, že nějakou registraci jsem tam jako zkoušel provádět, a, ale nevím, jestli to šlo. To už si nepamatuji. No a poslední spolupráce, to je vlastně ta, která mě zajímá nejvíc, je ten Space Jam. Spolupráce uh -huh. čtyř slovenských, čtyř českých zpěváků a pak uh, ruského skladatele nebo ruského uh -huh. beatmakera, že jo? Holka to je. ruská. Jo, pardon. Jak tomu došlo? Hele, to to je vlastně projekt Boom Bap Unit, se to jmenuje, a to má na starosti jeden Slovák žijící v Dánsku, Erik Weiss. A on v podstatě dává dokupy, dává dokupy takhle s různý, různý akce, kde právě dá dohromady čtyři Slováky, čtyři Čechy, třeba konkrétně tady ten náš případ to byl. A dá se dohromady věc, která je prakticky složena čistě z takových těch jako neznámých raperů, nebo ne z těch extra, vel, extra, jako známých, asi takhle bych to řekl. A prakticky to, co to má dát asi ven, nebo aspoň tak, jak já jsem to vnímal, tak zase, že je možný nahrát relativně kvalitní song, který je složený vlastně z kluků, co neobjíždějí dvakrát, dvakrát týdně koncerty a nenahrávají alba jedno za druhým. Jo, takže je to prostě taková ta klasika, jako když se zbroumují a jsi schopný dostat vejš, tak že i neznámí interpreti jsou schopni nahrát kvalitativně jako zajímavou věc. A viděli jste se mezi sebou? Protože vlastně celý ten videoklip, který je k tomu dělaný, tak je vlastně asi vždycky z toho místa, kde ten daný reper, kde prostě ten, kdo zpívá v té sonze, tak kde bydlí asi, ne? Jo, prakticky jo, protože my jsme měli natáčet společný klip, měli jsme se sejít, na Slovensku, mám takový pocit, že, se tam, že, jsme tam řešili, ale kvůli těm opatřením ohledně covidu, tak se nám to celé prostě zbortilo. A ta, to natáčení toho společného klipu, takže jsme se nakonec domluvili, takže si každý natočíme tu svoji část doma, respektive na místě, kde uznáme za vhodný každý, a pak vlastně ten, ten, stříhač, ten videomaker to potom dá dokupy. Takže tak, takhle vlastně vzniknul i pak, i pak ten klip k tomu songu. No ten klip vypadá dobře, nebo ten klip je zase zajímavější tímhle tím vším, že to není takový jako jednostraný, jo, je pěkný. Má tato spolupráce vlastně nějakou i budoucnost? Věřím tomu, že budoucnost určitě má, protože to není první projekt, tam už těch projektů bylo víc, než já jsem byl oslovený právě Erikem, jestli bych se toho chtěl zúčastnit, Nicméně, jak jsem i Erikovi říkal, tak pro mě to byl projekt první a druhý asi nebude z mé strany, protože se chci čistě soustředit prostě na tu svoji práci a tohle tam jako vlítlo, vlítlo úplně, úplně jako bokem neplánovaně, a já teďka potřebuji prostě zapracovat na tom, abych, abych dodělal ty věci na to třetí album, ze kterého jsem teď si tak uvědomil trošku utek, co se týče odpovědí. <laughs> takže, takže tak, mám tam pár věcí solo ještě mimo album, ta jedna z těch věcí už je prakticky hotová nebo je hotová, čekám teďka jenom na Henryka, jenom až dostříhá klípek a půjde to ven a to bude věc, která je teda za mě hodně hodně patriotská, takže je ti asi jasný, o čem to bude a o Slávy to nebude, takže obrou A tam hudbu pro ten song složil, složil prostě týpe, kterýho já osobně si hrozně moc vážím, protože to je pro mě jako naprostá legenda, ale jméno zatím neřeknu. A řekneš nám datum vydání třetího Alba? Neřeknu. <laughs> chtěl bych to, chtěl jsem to mít teďka do jara komplet na hraní. Já vlastně jezdím nahrávat do Hradce k Tomášovi Fredemu a měli jsme nahrávat ještě před Vánocem akorát taková ta klasika, když děti ze školy a ze školky nosejí domů samý rýmičky a kašlíky a tak dále, tak já jsem první, kdo to dostane potom. Tím pádem jsme museli teďka to natáčení vlastně zrušit. A přesunout na dobu neurčitou, až se ozvu. Takže čekám, až venku bude trošičku počasí nějaký normální, abych zase teďka nedomluvil na za 14 dní, že pojedu nahrávat a, a za týden budu mít kapsy plné kapesníků. Takže, takže tak a pustíme se do toho. Když se ještě bavíme teďka o tom třetím albu, tak tři věci na to album už jsou hotové, jestli se nepletu. Mm -hmm. Kolik plánuješ písníček? Bude jich tam 12. Mám a vš Promiň, všechny teda solo? Uh, jo, všechny solo. Jeden song, uh, u jednoho songu řeším řeším zpěváka, protože tam by se mě líbil zrovna. Uh, jsem v kontaktu s jedním a uvidíme, jak to dopadne. No tak jo, tak se budeme těšit. Uh, my jsme si teda teďka vlastně vyslechli tvoji rapovou kariéru. Uh, trošku tvoje záliby. Z toho vypadáš jako hrozně časově vytížený člověk. Co děláš ve svém volném čase? Respektive jestli vůbec nějaký máš? <laughs> Má tím fifu a formule. <laughs> <laughs> volný čas? Tak volný čas samozřejmě mám, protože když má člověk rodinu, tak asi nějaký volný čas by mít měl. Je pak asi špatný, když mám rodinu a tam mě rok v kuse nevidí, to by asi nebylo úplně fajn, aspoň já si to teda neumím představit. Jo. Takže volného času mám tak, jak já v podstatě potřebuju, takže tam jsem s tím v klídku a v tom volném čase snažím se věnovat dětem, rodině, aspoň nějak, co to jde. A jsem tam píšu, pak to nahrávání, jsem tam si zahraju na těch Playstationech a kopu fotbal. Taková vlastně klasická otázka, jak dlouho ti trvá napsat jeden song? Tak, jsou chvíle, kdy ten song máš napsaný třeba během večera, ale většinou, a těch je víc, tak jsou chvíle, kdy ten song píšu jako dlouho. Třeba Slávy jsem psal půl roku asi. Jo, že opravdu vždycky, když to přišlo, tak jsem to dopsal, aby to nebylo na sílu natlačený, co nejdřív hotový, tak tam to trvalo dlouho, ale jinak si myslím, že já nevím, v průměru třeba za těch 14 dní, 14 dní v klidu, když prostě něco si rozepíšu. Ono taky, když si člověk sedne a píše, tak se to dá, jo, ale zase, když si člověk sedne a okolo běhají děti a okolo zvoní telefon a všechno možný, tak to úplně tak jako easy nejde. A já zase nejsem takový ten typ toho, že bych řekl doma, tak děti, tak manželko, na dva dny se s váma teďka loučím, jedu si vody tamhle do kanceláře nebo do studia a teď mě neuvidíte a tam budu jenom psát. To, to ne, no. Pouštíš dětem svoje písničky? <laughs> Pouštím jim je jenom tehdy, když jsou nově nahraný a potřebuji si to naposlouchat a ještě vychytat nějaký nějaký detailíčky a tak dál, tak uh, i přes jejich nevoli uh, to tam doma <laughs> hraje. <laughs> a co děti říkají třeba vlastně na vůbec to první album, na jedny z těch prvních písniček? Tak to si myslím, že ani nevědě, že něco takového je. <laughs> já si myslím, že ani nevědě, že nějaký druhý album. <laughs> Protože, tak Peťo, jsou tři roky, ty mu teďka byly, Nínuš, uh, Nínuš 8, takže v podstatě ani jedno ještě nebylo na světě, když tyhle ty věci vznikly. A já to doma jako nějak netlačím, jo, takže e, tam si myslím, že nic. Ale moc dobře znají tu slavistickou, e, protože to, to když, když třeba bylo někde v televizi, když se to jako myhlo, e, nebo když jsem si to pouštěl právě, když jsem měl, když jsem měl vlastně zahrát, tak e, to slyšeli a přišlo jim takový hrozně zvláštní, už dokonce i brečela s tím samozřejmě, předpokládám, tak ni <laughs> už i brečela, protože tenkrát, když byla ještě malá, tak nechápala, jak je možný, že na televizi mě vidí a slyší a zároveň stojím na druhé straně jako jo, tak z toho byla jako úplně divná, ale e, jináčím, že bych jim jako pouštěl, tady teď si poslechněte tátů, to, to ne no. <laughs> Takže se třeba ve škole, ve školce nechlubí, táta je rapér, pojďte, poslechnete si ho. Myslím si, že ne, no. <laughs> <laughs> to přijde teprve. <laughs> to přijde. <laughs> to přijde s tím. Takhle, pokud to třetí album opravdu uh, docvaknu, že bude hotový, tak uh, to si myslím, že teprve přijde, jo, protože samozřejmě už je v tom věku, kdy domů nosí hodně zajímavý moudra, <laughs> uh, tak, takže, takže tohle to se asi potom jako v té třídě rozto, rozhuláká. Tak hlavně je to asi tím, že ten rap je dneska úplně někde jinde, ne? Když mm. začínal, nebo, nebo já teda nejsem úplně repový fanoušek, samozřejmě když jsem se připravoval na náš podcast, tak jsem si to naposlouchal, tvoje písničky s oblibou mám třeba, nebo v oblibě mám třeba Eminema, co se týče těch zahraničních raperů, mm. ale taky tomu úplně nedám, ale když se podívám kolem sebe, kolem svých vrstevníků, tak ten rap je vlastně dneska, bych řekl, jako dokonce i primární žánr celý ty hudby. Že vlastně mm, mm. spousta lidí si řekne dneska mm, pop to ne, že jazz to taky ne, jo? Že, že ten rap je dneska vůbec jako na výsluní. Tak ono to asi bude i tím, že se ta hudba hodně jako transformuje i do těch jiných žánrů, respektive že se to tak nějak slučuje. Takže pak jsou často i od těch raperů zpívaný refrény, nebo prostě i ty sloky jsou částečně nějak zpívaný. Jako je to asi jedna z cest, já jsem k tomuhle nikdy extra jako netíhnul a zase pravděpodobně to možná bude i tím, že během ty transformace ty hudby, během těch osmi let, co já jsem byl úplně mimo, tak jsem neměl vlastně možnost to nasát, jo, protože já jsem vlastně zůstal vyset v tom roce 2010, 2011, 2012 a jak kdybych osm let spal a teď jsem se probudil a vlastně pokračuju jenom v tom, co bylo dříve. Takže, co se třeba konkrétně mě týče, tak i to, druhý, i to třetí album tak stoprocentně bude vlastně na poslech podobný, jako bylo to druhý. Nemám tam nějaký, nějak tu hudbu podobnou tomu, co dneska se hodně hodně vytváří a co hodně jede. Nepotřebuju se, nebo ne, že nepotřebuju, ale nechci, nechci tohle to třetí album udělat tak, jako aby šlo s dobou, ale chci čistě, aby šlo ze mě. A já osobně to prostě cítím tak jinak jak to bylo prostě dřív. A tím, že tu hudbu vlastně můžu dělat a chci ji dělat čistě jenom sám za sebe, ne, aby to mělo tamhle milion views a podobně, což samozřejmě to, co já udělám, tak asi mít jako nebude, to by ani nemělo, i kdybych to dělal tu hudbu tak, jak to dělají dneska, to, to je o tom žádná, ale budu osobně z toho mít super pocit, protože mě ta hudba tak, jak se dělala dříve, tak strašně jako zůstala, zůstala u srdce a tak bude i to třetí album udělaný. Uh, já když jsem zmínil toho Eminema. Zase v některém z rozhovorů, který si dávno podával, jsi vlastně říkal, že neposloucháš jako mimo českou scénu. Mm -hmm. Že vlastně jediný, mm -hmm. kdo tě oslovil, byl tupak, což mm -hmm. je vlastně víceméně jako skoro stejně veliký jméno jako Eminem. Proč třeba? Jo, protože Eminem taky je to jméno, který vlastně vyneslo ten rap, tupak vlastně to stejný. Ale jako v čem to je? V čem to je, že se ti americké v současné době třeba i hodně ruské rep nelíbí? Hele, já, já, jsem vždycky byl jako takový, že když to hraje někde v pozadí, tak mě tak úplně v pohodě. Prostě jedeš do rytmu, hebe to s tebou, rezonuje to v tobě, super. Ale já potřebuju tomu, co poslouchám, tak potřebuju rozumět. Jo? A i možná proto ty texty píšu tak, aby něco těm lidem dali. Že to není jenom nějaký plácání o tom, jak jedeš červený autíčku a houpe se ti vzadu kufr nebo já nevím cokoliv. Ale chci, aby to fakt něco předalo. A ve chvíli, kdy nejsem schopný si raz, dva přeložit to, co, to, co vlastně dostávám, to na to jako vůbec, jo. <laughs> z angličtiny si myslím, že jako nějak, nějaký ty souvěti a podobně pochytíš, no pochytím, ale není to nic, co bych si jen tak jako pustil a, a, vnímal a v klidu už se musíš fakt jako zapřemýšlet a přemýšlet nad tím, něco si někde dohledat a tedy. A z tohohle důvodu já mám radši prostě český a slovenský rep, nebo radši, nejradši český a slovenský rep. A ta Amerika, asi takhle, no. nebo Amerika, vůbec celkově zahraniční rep, asi takhle, nepustím si ho určitě tak, že bych si v kanceláři nebo kdekoliv doma pustil, kromě Tupaka teda, pustil, nevím, 50 centa třeba, nebo já nevím koho, mě napadá a jenom bych to jako jel, jo. To, to, ne, no. to, to radši si tam fakt pustím něco českýho, slovenského a, a poslouchám a zajímá mě, o čem to je. V tom případě v čem byl Tupak jiný? Tu pak byl jiný v tom, že my, když jsme v roce 2006 byli u. Z... Tyu, 2006? To nebylo 2006, to bylo dřív. To bylo možná 2004. No prostě, historie. Tak jsme uh, tenkrát byli u příbuzných v Německu. Uh, tenkrát jsme tam, tuším, že byli s bráchu asi 14 dní. To byla sestřenka mojí babičky. Takhle nějak to tam bylo. A oni měli MTV a podobný tyhle ty hudební programy Viva, myslím, že to byla, a to tady u nás, myslím, že ani snad, jako asi to frčelo, ale vím, že doma jsem to jako nikdy nezahlít někde na nějakých televizích, nebo na té televizi jedný, co jsme tam měli. A tam jsem slyšel Tupaka a, a tenkrát, tak to muselo být 2006, tenkrát tam tuším, že bylo, byl song Gero Gospel. a, a mně se, se to hrozně prostě jako úplně to ve mně zůstalo. Říkám, ty krásu, tak až přijdu domů, tak to musím si najít, kdo to je, co to je. Prostě. A začal jsem o něm zjišťovat informace. No, zjistil jsem, že ho, že ho zastřelili, že ho, a tak dále, a tak dál. A hrozně jsem ho začal jako žrát, jo. Stáhnul jsem si, stáhnul jsem si nějaký songy, které byly prostě jako možný se k ním dostat. To byly různý prostě weby, kde to bylo jako lehce, lehce jako dostání naposlouchal jsem to, různý alba, všechny možný jsem si prostě najel do hlavy a tam to ve mně zůstalo. A já jsem zase prostě takový, že když, jak jsem říkal, když k něčemu se připnu, tak hrozně těžko jako se odevřu zase k něčemu jinému. Takže pro mě opravdu ten tupak je doteď jako symbol amerického Amerického hybopu a samozřejmě Eminema, logicky, měl jsem doma plagát prostě, Eminema u postele, jo, to je jasný, ale kdybych ho měl jako srovnat vedle Tupaka, tak pro mě Tupak je prostě něco víc, osobně, vnitřně. Tak jo, je třeba nakonec ještě něco, co bys chtěl divákům, posluchačům vzkázat? Tak, asi bych jim chtěl vzkázat to, ať jsou otevřený asi té době, která tady teďka je, ať se, určitě, ať se určitě nezavřou někde sami do sebe a nesnaží se nadávat jenom na, na, na spoustu věcí, které se z okolí dostávají. A teď nemyslím čistě jenom, čistě jenom teďka, co se děje, ale jako obecně, ať jsou otevření prostě spoustě novým věcem, Ať se nebojí nových výzev, ona výzva neznamená jenom něco prostě risknout, něco zainvestovat časově hlavně a pak být třeba z toho zklamaný, ale výzva je prostě něco, co člověka posune i osobnostně, i když to nevíde, což je hrozně jako důležitá věc, podle mě dělat ty kroky zpátky, aby člověk mohl udělat zase další dva dopředu. Takže rozhodně, ať se nebojí nových výzev ať se o sebe hlavně starají, ať se ideálně starají hlavně o sebe, ne o druhý, protože to si myslím, že je strašný mor společnosti, že člověk kolikrát místo toho, aby si šáhnul sám sobě do svědomí, tak radši pokukuje po těch ostatních a hledá se na nich, na nich něco úplně nefajn. No ať samozřejmě jsou pozitivní, myslí, ať jsou myslí pozitivní a těší se na ty časy, které přijdou, přijdou, dál, protože samozřejmě tak jako všude a vždycky je nějaký období, který není úplně fajn, tak i to období se překlene a zase se pojede, pojede prostě na nějaký fajn vlně. A asi poslední, co bych jim chtěl zkázat, tak určitě ať sledujou, Broumov ať sledujou, protože v Broumově se děli, dějou a vždycky budou dít i zajímavé věci a jednou z těch zajímavých si troufám tvrdí, že určitě bude i to třetí album, který teda chystám. Na to se určitě těšíme, takže všem posluchačům, všem divákům děkujeme za poslech prvního dílu podcastu Obyčejně neobyčejním a prvním hostem byl rapper Peca vlastním jménem Petr Ptáček. Děkuji, že jsi přišel. Děkuji za pozvání a ať se daří v dalších dílech. Děkujeme.